Tak si zdravím vás z vašeho dílu. Tentokrát jsme ukradli takovou krásnou kazetu. Ano, a jak jistě víte, toho už nikde nepřehrajete, proto se podíváme, respektive to každý ví, jak to v tom vypadá, ale přesto se vám podíváme. Klasicky tady jsou naše nástroje. Ano, tady máme fajnová Nokia. Ta ještě jede, takže to ještě rozbět nebudeme. Ano, a to je vše. Položíme kameru. Nokiu zahodíme. Dobrý, trefil jsem se. Takže, máš tu čest vydělat tu sobalu? Dělá, neposlal se z toho. Je to kazeta, ty jsi prodil kazetu, co jsem má. Takže, tohle se dá využít jako Pac-Man. Tak a nějak šetrně se do ní mrknem. Tady jsou šroubky, takže vezmeme šroubovaček. Au. Tak. Ty vole, už vím, jak tomu se šroubuje. Šrouby, ty tam jsou šrouby jak kráva v tomto. Tady. Tady a poslední. Vole, extra kvality, vole. Aha. A jo, to jsem mohl, to je pravda, že se ještě pojádá tady tento krásný obal. Píšou tady, kde je paměť nějaká. To bude... Počkej, tak nějaký čas, který to může nahrávat, ne? To bude asi těch 240 minut. Nebo tak extra kvality, jaký je rok výroby, aspoň tady nikde najít. A jo, můžeme stovat masku pro náš na další unboxing. A nebo taky pro univerzál obal na foťák. Jebat. A už se mrkneme do krásné kazety. Sorry. Na to. Takže, kulečko. Zde vidíme. Kulečko, čtvereček. Kulečka, to vymotáme. Tak, tady jen první kolečko. No, to je všechno. Tak. A dále je tady kolečko a to je velmi zajímavé. Hned vám ukážu proč. Takže nejdřív tady vidíme nějaké ještě asi nepoužitelné sračky. Ups. No. Chceš na to něco hodit? Nějaký šutráček? Železu. Na to hodit? Nebudu to hodit? Jo, dobře. Spokej své pudy. Začít jde šutr, no. A než mi to zhodí na koleno, ať v minulém díle, boj. Kazetě, hej, to dobrý. Ještě ty skla tam. Tak, krása. Ještě, dobrá. Jako hotový umělecký nádkaz. Dobře, stačí asi. Tady vidíme krásné plastíky. Tak byla jeho, považ se. Tak to asi zameteme někam. A teď si ukážeme, proč vlastně ta kazeta... Debil. Kazeta je tak zajímavá. Takže... Tohle byste... Dobře. Krytý sklíčko. Okay, takhle. Tohle. Jde to vidět? Krytý sklíčko. Ano, v skutku. Takže toho asi zrychlíme, protože to bude dlouho. Aleluja, aleluja, aleluja. Tady to bude akceptat. Rychlej, rychlej. Ty vole. Tak do toho si můžem zabavit, vale, máš masku na trole novou. Hej, kurva, já na to seru, vole, počkej, čum, já to vyřeším, vole, takhle. Tak. Už je to. Tak, teď jsme urychlili trochu. A ještě tady. Já. Vidíme pár důlek. Ty vole, kak to je. No mrtě, tak když rozbíráš kazetu do rádia, tak tam taky. Mrdy.
si tohle má, tak kolik to může milimetrů? To? Kilometr, vole. No, kdybychom to natáhli, tak by to obtáhlo již nějaký, ne? My se omlouváme za krátký střih, ale došla nám paměť ve foťáku. Já se mrkneme teďka, co tam bylo všecko. Čekaj, si s toho nějakou kulpa ruku. Moment, teďko bude střih. Kde to je, kurva? Tady. A vy tohle na hlavě. A vás vidí nějaké sešilané pohyby.